Aj to všichni, kdo se točí dnešní aktualizací. A v dnešních aktualizacích je tu konečně, pro mě to není konečně, Valentín. Yeah. Já upřímně Valentín nenávidím. Každopádně, tu nemáme jenom Valentín, máme tu nové věci o... Ano, tady vás, Kristýna, zdraví, dovede. Jo, nové věci v Jorvik City Plaze. Zase asi nakonec byla nečím, jak to je. A jo, ještě nějaká nová funkce v hale. Jak jsem to pochopila, takže prostě můžeme sledovat naše přátelé při práci, co jsme mohli i minule, ale je to asi nějak vylepšený. To už se půjdeme taky podívat. Tyto úkoly z Valentínu jsou jako minulý rok, ale já si ráda zopakuju a klidně pro vás natočím. Jinak, abyste prostě věděli, že se to bude opakovat. Myslím si, že jsme minule natáčela. Nebo možná ne, já teď nevím. Jolanda mnou prošla. A jdeme se podívat na nějaké hnusné růžové věci. Aspoň měla zvintra muzika. Pane bože. Pane bože, ale to je rozsemilý. Je, ty jsou taky sladký. Všechny ty sladký, jeeeej. Oh, to je tak, oh. Tak to máme, na to co se pojavíš. Takže nové věci tu jsou tyhle sty. Tyhle to ne, to už tady bylo. Dá to své, to dostaneme za úkol. Tohle sto, tohle už taky ne. Tohle možná je taky nový. To je taky nový. To je taky nový, tohle taky. Docela pěkný věci to, ale jsou, já si možná něco koupím. Že bych zřešila. Dobrá, tady se kopat nebude, protože mám malou šilingu. A zase byla prošla Jolanda. Jolanda mi zabíjí. To je roztomilý set, když si takovéhle dostaneme, tak to bude boží. Tak a jdeme tam na ty aktuálky. Tu máme u Katerin a u Edky, to vám nebudu ukazovat do video, to je určitě ten market. A u Donalda. U Donalda si tomu už moc nepamatuju, co tam bylo, ale u Katery nevím 100%, že jsme hledali pořád něco v Green Tail. Omlouvám se, jestli uslyšíte trošku hluč nebo či něco tak, protože mi zase trošku blbne hlas, jakože hlas jako hlas. protože jsem tak trochu nemocná, ale naštěstí můžu mluvit. Takže jdeme na to. Já vám to rovnou prásknu teď, kteří to nedělali minulý rok. Budeme Katerin pomáhat dělat... Co to bylo? Aha, to bylo, tak to mám. Budeme Katerin pomáhat připravovat nějaké valentinské koláčky. Bude to hodně náročné a zdlouhavé. Jo. Ano, srdíčka, to se taky dělá minulý rok. Pojďme, že vám to dávám se střechu, jenom vám říkat, co ta Katerin po mně chce. Teďko po mě chce jenom prostě, abych začala ty srdíčka a potom, abych jí... A potom, abych jí pomohla s těmi muffinama, nebo já nevím, co to je. Mám jdeme všechny srdíčka na to. Má oblíbená činnost. Tak, teďko nám Katarina vyprávěla o tom, jak vlastně měla svoji první valentýnskou noc, nebo první zamilovanou noc, to jsem tu nějak nepochopila. Mě spíš asi první zamilovanou, protože valentýnskou noc měla někdy, když byla mimo, což se asi nemala pamatovat. A vzpomněla se na to, že tam byly všude svíčky. Ono, protože by je ta písnička už ledla na nervy. Tak a teď uvidíme, jak mě neuslyšíte zase ve videu, určitě. A to bych musela s tom vidět to všechno. No. Zase mě to ruší. Zrušilo mě to, že jsou to, že mě to... Pane bože. Co to mělo? Ach jo, já se tu radši okliknout. Přesně jak jsem říkala, bylo to na rande. No, já jsem to sice neříkala, ale myslela jsem si to. Nebo jsem to možná říkala, tak si se to vzpomněla, takže to neřešte. Teď opět to jako minulý rok, všechno z minulého roku. Máme hledat vajíčka. A tady Zuzan ví, kde jsou. Ještě jsem vám zapomněla říct, já vím, že už jenom blesk, že tady se mnou jde Lauren Misborn a Christina Shadowwood. Yep. A jak jsem říkala, jdeme chytat ty slípky. Kur domácí. Yeah!
Ne, máme chytat vejce. Máme chytat, sbírat. Love is in the air. Every sight and every sound. And I don't know if I'm being foolish. Máme si nechat pro sebe, kde jsou naše vajíčka, protože Susan si váže nepřeje, aby prostě všichni lidé sbírali ty vajíčka. Nějaké speciální, prostě od divokých slepec. Mě by zajímalo, jestli váže existují divoký slepece. Tak, to máme pro něj reputaci takovou jaksi. Určitě to připomíná znak od Jury, ono to vlastně tak s tím nějaké souvisí, teda ne s Jurou, ale s tím vyměňováním. Že musíme jít k Susan, tam si vezmeme modrý úkol a budeme hledat vajíčka. Ty vajíčka dáme tady Kateřině a nám by se měla postupně dělat reputace, potom tam dáme úkol. To vám říkám, teď to bude i s tím mlíkem, potom tam budou ještě blueberries, strawberries a... Ježišmarja, to jsou ty, jo, jahody, borůvky. A ještě tam možná něco bude, nebo možná tady ty dvě, já nevím. Každopádně se to dělá takto se vším, abyste věděli. Protože minulý rok lidi moc nevěděli, co s tím mají dělat, takže mnoho z nich to neměli dodělaný, což byla škoda. A jdeme se mrhnout na tom nejejko. Neděste se, že je ta Kateřina tak šíleně ukecená. Kdo tady ignoruje? Nebo na mě. A vidíte si, že ta Kateřina tak ukecená, vždycky vypráví něco, co se vůbec netýká toho, co máme hledat. Jako by třeba vyprávila, jak je skvělé mít mléko od prvních farmářů. Každý farmáři jsou samozřejmě pravý. Ale prostě pravé mlíko od krávy, čerstvé. A vypráváme, jaký jezdí jeden. Tohle jezdil dávno jeden chlap a dával si každé ráno holku čokoládu. A nezapomněl u toho podotknout, jak je skvělá z čerstvého mléka. Takže asi tak. Mám na to říkala, mělo jsem, když mi se to chtělo říkat. A jdeme mléčit krávy. Mléčit. Se nechá patentovat. Don't know if I'm being wise, but it's something that I must believe in, and it's there when I look in your eyes. Love is in the air, in the whisper of... Ale všimnout, tak jsem si udělala, tam vlastně byste si to nevšimli, ale no, každopádně vám to řeknu, že jsem si udělala ten modrý úkol u Susan a u té holky ženské, u které jsem měla dělat to mlíko a mám tu najednou úkol. Takže doporučuju. Já to udělám potom. Každopádně toto budete dělat s těma borůvkama a malinama nebo s čímkoliv, co prostě budete muset takhle sbírat. Určitě budete mít takhle tu odměnu. A já se jdu ještě podívat na tu halu. Oh! Tak tohle to jsem fakt nečekala. To je luxusní. Tak hned to jdeme vyzkoušet. Jo, ještě proč tak pospíchám při těchto aktuálkách, jakoby že... Každopádně jsem vám chtěla říct, že já tomu růžovýmu hnusu nepodlehnu prostě. A můj bylo, ty jsme tři tak rostomlivý. Tak, to bylo to, co jsem vám chtěla říct. Doufám, že mě v tom videu bude celém slyšet, protože mnou, když jsem natáčela, jak natáčet s videopadem, ta ne, jak natáčela, jak provovat ve videopadu, tak se mi to u konci trošku stlumilo. Nevím jak, prostě samo. Doufám, že se mi to neudělá teď. A doufám, že jste si to užili, že se mu to líbilo a u příštího videa. Aha.